Tak, čau, čau. Tak jsem se k tomu konečně dokopal dneska. Doufám, že to stihnu dneska ten náš endurance round odjezd. Lobby, čau, čau. A protože Pepa to včera třeba jel asi 3,5 hodiny a večer musíme samozřejmě stihnout iRacing ještě. A uvidíme, samozřejmě. No, co se stalo? To mi odhlásila hra. Tak ještě to, ještě menší zdržení. Jsem to tady pustit ještě jednou. Na šampík se samozřejmě těším. Já doufám, že tam nebudu nikomu moc překážet. Snažil jsem se tentokrát jako trochu i něco potrénovat, což třeba minulý rok se mi moc nevedlo, protože jsem zrovna jakoby neměl na to moc čas. Proto jsem to třeba minulý rok ani jako nedojel, protože jsem si připadal v tom iRacingu takový ztracený. Teďko mám jsem pomalej, ale mám aspoň tak nějak jakoby pocit, že se dokážu udržet na té trati. Tak doufám, že tam nezpůsobím nějaký poprask a normálně to dojedu. Ale těším se na to moc. Právě ta Route Atlanta je taková kratší ta trať a myslím si, že tam hodně rychle jako přijdou ty nejlepší jezdci do stavu, kdyby nás budou předjíždět okolo. Takže z toho mám trošku respekt. Ale snad to dobře dopadne, no. Tak a teďko, kde máme teda ten náš TTR Rally 3? Tady. Zase aspoň dobrý, že jedeme všichni stejnou třídu, jo. Já jsem si dal včera tu IMSU, kde máš vlastně ještě ty placky k tomu, a to je fofr, to je jako jedeš prvních 5 kol a pak už v podstatě jenom pouštíš ty rychlý placky před sebe, jo. My jsme se tam zrovna sešli včera i s Falkem. A vlastně myslím i s tebou, že jsme se tam sešli dokonce. Jo. Ty jsi skončil nakonec z nás nejlíp, myslím. Tady si musíme dát teda, dáme si gravelový setup, protože pak jedeme Onin Pohju, která má přes 30 km. No, já jsem se včera pohyboval tak nějak jako kolem toho 10. místa plus minus a pak mě jedna placka prostě mě trefila v té první zatáčce do zadku a úplně prostě jak kdybych tam nebyl, prostě jel. Já jsem to posílal pak i Falkovi to video. Zrovna jsem tam jel za Falkem asi 2 vteřiny, říkal jsem si, ještě bych ho mohl trochu potrápit třeba. Kdyby z toho mohl být nějaký zajímavý souboj a pak mě tam prostě placka trefila na zadek a čau prostě. A já jsem prostě nemohl, přede mnou bylo prostě v té zatáčce 5 aut, já jsem ani jako nemohl jakože jet rychlejc nebo někam uhnout, prostě to se nedalo a on prostě tam vletěl, jako kdybych tam nebyl prostě, no. Tak jsem pak měl asi 6 minut oprav, no, tak jsem to nakonec jako dojel, aspoň že jsem to dotáhnul do cíle. Ale žádný extra výsledek to nebyl, no. No nic, hele, jdeme se teda pustit tady do toho Endurance Roundu TTR Rally 3 Cup. A co lobby, tebe třeba neláká relíčko? Falko, za tebe orduji, aby ses mohl přidat do té týmu. Jo, on mi to psal včera večer nebo dneska ráno, nebo tak nějak, no, tak.
abych nedělal ostudu zase. My jsme se kolikrát i to, nějak jako jsem si říkal, že bychom dělali nějakou endurance, ale mě to furt nevychází časově, vždycky mi to naplánuju prostě na pracovní víkend a tak. Yes, dokázali jsme to. Ani jsem nezabloudil dneska. Kdyby zajel Endu, tak by to bylo jednodušší, když se to mají lidi za nějaké zásluhy. Jasný. No, jasný, hele, to já chápu. Já jsem jakoby ani nevěděl, mě to Polko psal fakt teďko, nevím, buď večer nebo dneska ráno, takže já ani vlastně jako jsem o tom nevěděl, že tam za mě lobuje, tak řeknu. Ale endurance, já bych to určitě chtěl si něco zajet, no, nějakou endurance, akorát nějak to úplně nevycházelo teďko, no. Já jsem jakoby hodně spíš jezdil to rally, protože to rally je dobrý v tom, že jakoby můžeš ho odjet kdykoliv. Zatímco prostě ten iRacing, když jedeš, tak musíš prostě v nějaký čas tam bejt, no, což mě moc nevycházelo, ale jsem rád, že mi teďko vychází vlastně zatím pracovně ten čtvrtek, protože vlastně jakoby dělám krátkej, dlouhej a teď mi to vychází právě akurát tak, že ten čtvrtek bych měl mít vždycky jako volno, tak doufám, že to tak jako zůstane a že budu moct jezdit celý ten šampík, no. A že mám jakoby i celý den vlastně volno, takže můžu si klidně do toho vlézt a trochu potrénovat, abych tam nebyl úplně jenom jakože do počtu. Nebo takhle, no, já jako budu do počtu tak jako tak, ale abych aspoň měl trošku jako v tom autě nějakou jistotu, že tam nikoho vyloženě nesejmu tím, že neudržím to auto na silnici, jo. No. A teď Onin Pohja, královna všech RZ, 34,7 km, tak pojďme do toho a doufejme, že to udržím. Tady na tom, když bych sem dal to super relíčko, tak to bude vždycky bolet nejvíc. Protože ta penalta pak bude moc vysoká a to nechci. Takže hlavně opatrně.
Ježiš, to je tohle ta blbá. No dobrý, jenom rozbitý sklo. Bojím to tam napálit úplně. Horizont 80, skok, pravá 5, dlouhá, horizont 120.
20, teď si dej hodně bacha. Skok. Levá mírná. Skok, 50. Skok, možná, levá mírná, 100. Levá 4 plus, řízí, horizont, 160. Pravá 4, dlouhá, horizont, 150. Skok, 120. Levá 6, dlouhá, horizont, drž se uprostřed, teď si dej hodně bacha. Vynáší, ostrá brzda, levá 3, neřeš, 250. Skok, 50, skok, 200. Pravá 4, vynáší, dlouhá, dlouhá, utáhne, levá mírná. Horizont, dlouhá, 120, bacha, bacha, levá 3, horizont, 60. Bacha, levá mírná, horizont, ostrá brzda, 40, oči, pravá 2, vynáší, dlouhá. Pravá mírná, bacha, horizont, brzda, levá 2, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, 80. Levá 5 plus, řízí, horizont, brzdí do. Pravá 3, neřeš, vynáší, 50. Pravá 6, dlouhá, 50. Horizont, pravá 6, neřeš, levá mírná, horizont. Ostrá brzda, levá 2, 100. Pravá mírná, horizont. Pravá 5, dlouhá, horizont. Skok, 120. Pravá 6, bacha, levá 4, neřeš, klikaté, venku pozor, kámen, 100. Levá 6, 70. Bacha, levá 4 plus, vynáší, horizont, 100. Horizont doprava, 4 plus, utáhne, horizont, 160. Levá mírná, dlouhá, horizont, zúží, klikaté, drž se vlevo, brzda, pravá 3 plus, vynáší, dlouhá, horizont, 180. Levá 4, dlouhá, horizont, 120. Pravá 6, 180. Pravá 4, vynáší, dlouhá, 80. Levá 6, levá 5, horizont. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 1, odboč. Pravá mírná, 100. Levá mírná, horizont, dlouhá, 40. Pravá mírná, 160. Horizont, 120. Levá 5, dlouhá, vynáší. Horizont, 50, bacha, bacha, pravá 4 plus, vynáší, 70. Levá mírná, horizont, levá 5, 80. Pravá 5, dlouhá, 120. Skok, skok, 200. Nějaká rovinka, tyjo. Dlouhá, horizont, na odpočinek taky. Levá mírná, dlouhá, horizont, 100. Skok, 70. Pravá mírná, 40. Most, zúží, 100. Pravá 6, utáhne, horizont, 80. Levá mírná, horizont, 50. Bacha, levá 4, horizont, vynáší, 80. Pravá 4, vynáší, kope, dlouhá, horizont, 120. Drž se vlevo, horizont, 200. Levá 6, dlouhá, uvnitř pozor, horizont, 120. Pravá 4 plus, dlouhá, brzda, vynáší, horizont, 70. Drž se vpravo, horizont, levá 6, 200. Drž se vpravo, horizont, 40.
brzdí levou, levá 4, opatrně, 80. Pravá 5, utáhne, horizont, 120. Pravá 6, dlouhá, horizont. Skok, 50, velké hrboly, brzdí levou, levá 6, dlouhá, horizont. Levá 6, 160. Pravá 6. Horizont 60. Pravá 5. Opatrně. Horizont. Levá 6. Horizont 70. Pravá 6. Dlouhá. Horizont. Teď jde hodně bacha. Ostrá brzda. Pravá 3 plus. Klame. Pravá 6. Horizont 40. Levá 4. Levá 3. Dlouhá. Utáhne 3 plus. Horizont. Vynáší. Pravá 6. Dlouhá, 40. Pravá 4, neřeš, horizont. Levá 6, 140. Drž se vpravo, horizont, 50. Levá 5, drž se uvnitř, dlouhá, vynáší. Horizont, 50. Levá 6, dlouhá, 160. No, horizont, to jsme tak v půlce 50, teď si myslím. Pravá 4 plus, dlouhá, vynáší. Špatně, kope, horizont. Horizont rozšíří, horizont 120, pravá 6, horizont 80, levá 4 plus, drž se vlevo, vynáší, horizont 120, horizont pravá 5, 100, levá mírná, skok, horizont hrboli, levá mírná, 100, levá mírná, ostrá brzda, levá 3, vynáší, 100. Pravá mírná, horizont, 150. Pravá 5, rozšíří. Levá mírná, pravá 6, horizont, levá mírná. Pravá 5, 50, horizont, levá 4, dlouhá, 80. Pravá mírná, utáhne, horizont, 120, levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, horizont, 70, pravá 6, dlouhá, 70, drž se vpravo, horizont, 80, levá 5, dlouhá, 120, pravá 4, velké hrboly, vypusť, teď jdej hodně bacha, horizont, zúží, bacha, bacha, levá 4, horizont, 60, skok, levá 6, bacha, bacha, ostrá brzda, pravá 2, neřeš, 100. Pravá mírná, 80. Levá 3, vynáší, 160. Pravá, já jsem zareagoval pozdě teď. 60. Pak přes ručku. Jak říkáš, děkuji. On se to nepovedlo teda. Horizont, pravá mírná, dlouhá, 120. Pravá mírná, vynáší, horizont, 100. Levá 3, lehce řízní, vynáší, 70. Skok. Pravá 6, dlouhá, 120. Teď jdej hodně bacha, horizont, z kopce, ostrá brzda, odboč, pravá jedna, řízí. Horizont, pravá mírná, 50, horizont, brzdí levou, bacha, bacha, velké hrboly, levá 4, neřeš, 100, levá 6, dlouhá, pravá 5, dlouhá, horizont, 70. Levá 3, vynáší, 30, horizont. Levá 6, dlouhá, 100. Pravá 5, utáhne, horizont, levá mírná, 100. Levá mírná, horizont, 80. Brzdí levou, pravá mírná, dlouhá, horizont, levá mírná, horizont, 50, levá 5. Levá 5, horizont, pravá 4,
70. Ostrá brzda, pravá 2, vynáší. Dlouhá, horizont, levá mírná, 60. Levá 2 plus, klame, horizont, 60. Skok, 60. Skok, pravá 6, 60. Horizont, brzda, levá 3 plus, lehce řízni, vynáší. Pravá mírná, horizont, 80. Pravá 6, horizont, levá mírná, horizont, velké hrboly, pravá 5 plus, levá 4 plus, přízdy, horizont, 70, levá mírná, 60, levá 4 plus, vynáší, horizont, drž se vpravo, skok, 80, levá 5, přízdy, pravá mírná, horizont, 80, levá 6, přízdy, horizont, 30, levá 5, dlouhá, horizont, 100, pravá mírná, 60, levá 5, dlouhá, vynáší, horizont, bacha, prodej, vynáší, horizont, levá 4, rozšíří, 80, drž se vlevo, horizont, 60, ostrá brzda, pravá 3, lehce řízní, 140, levá mírná, horizont, velké hrboly, 80, skok, bacha, levá 6, horizont, ostrá brzda, levá 2 plus, vynáší, 50, skok, 100, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá, horizont, vynáší, 160, drž se vlevo, horizont, dlouhá, 50, brzda, pravá mírná, přízdy, levá 3 plus, dlouhá, opatrně, horizont, 50, pravá 3, vynáší, horizont, 50, pravá 4 plus, horizont, 100, pravá 3, dlouhá, levá 3, klame, 140, ostrá brzda, levá 3, vynáší, pravá 6, levá 3, horizont, levá 4, dlouhá, pravá 4, možná, horizont, 60, drž se uprostřed, skok, bacha, skok, prodej, ostrá brzda, pravá 3, dlouhá, 120, levá mírná, pravá mírná, 140, drž se vpravo, skok, Jilko, čau čau, díky moc. Klikaté, levá 6, dlouhá, horizont, 120, levá 6, dlouhá, 60, pravá 5, dlouhá, vynáší, klame, bacha, bacha, levá 2, vynáší, dlouhá, zúží, utáhne, levá mírná, rozšíří, 180. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, horizont, utáhne, 50. Levá 6, dlouhá, horizont, 40. Pravá mírná, dlouhá, horizont, horizont. Pravá 6, 70. Levá mírná, dlouhá, 80, pravá 6, dlouhá, hrana, horizont, utáhne, No vida, a jsme v cíli a přežili jsme to dokonce. Tak to je paráda. Já normálně, jak jsem si odstranil to počítadlo těch kilometrů, který mi zbývají, tak mi přijde, že zase jedu o něco líp, protože tam mám prostě jeden, nejsem tak jakoby nervózní z toho, jak daleko jsem, nebo nejsem. A prostě jedu jak nejlíp umím. Ono mi to, já jsem si ho teda odstranil, protože mi to začalo blbnout kvůli nějakým jako těm aktualizacím a tak, ale asi ho ani nebudu dávat zpátky. Nebo někde jenom tak jako malinký nějaký, jo.
Hele, za Marcelem hnedka jsem tady kousek. Desátý místo zatím, průběžně. 19 lidí, co to teda odjeli. Není to žádný extra čas, ale... Samozřejmě tady Pepa a Standa jsou někde úplně jinde. Ale dobrý, jako dobrý. Jsem rád hlavně, že jsem to přežil, protože tady na té JRZ je to SR-ko takový jako nejvíc bolestivý. Tak doufejme, že se mi vyhne i v dalších legách. Máme tady potom takovýhle gravelový leg. A pak je tu asfaltka, jo, na konci. Tabi, čau, čau. Ještě nejsem mrtvý, ano, ještě žiju. Nebo někdy přežívám, ale furt jako jde to, no. Tak Matila, 13 kilometrů, no. Pojďme do toho, musíme trošku chvátnout, protože nám večer začíná ten iRacing, aby jsme ho vůbec stihli, že jo. Nesmím se moc vykecávat dneska. No, Caby, ono je to těžký, protože já mám v podstatě jenom včerejšek a dnešek jakoby na to, abych prostě odjel tady Valdův šampík v RBRku, kde on si zrovna teďko jako vymyslel endurance round, který má prostě asi 250 km a zároveň jakoby ve stejném dni prostě musím odjet i ten iRacing, jo. Já jsem iRacing jsem potrénoval včera, dokonce jsme se tam včera sešli v IMSE i s Falkem a s Lobem v jednom splitu. Nedopadlo to teda úplně slavně, dostal jsem od nějaký placky prostě ťukanec do zadku a vyletěl jsem ven, ale to se stane, no. To vám určitě udělal schválně, abyste byli leví na iRacing, no ty brďo, no, vidíš. Je to možný. Ale ne, tak hlavně jakoby, že jo, kdybych měl jinak jako pracovní týden, kdybych měl třeba jakože krátký týden, tak je mi to jedno, že jo, protože bych měl volno o víkendu a měl bych volno pondělí, úterý a mohl bych si to klidně takhle jakože rozložit, ale zase bych neměl volno ve čtvrtek na iRacing, že jo. Takže takhle mi to jakoby vyhovuje, akurát prostě teďko se musím tady smířit s tím Valdovým endurance roundem jednou, no. A já doufám, že zase ty další roundy už budou trošku kratší, takže to bude trošku příjemnější, no. Jinak jako iRacing jsem trošku taky potrénoval včera, snažil jsem se tu Atlantu trošku najet, abych tam nebyl právě jakože úplně nějaký nebezpečný jezdec, protože to se mi stalo třeba ten minulej rok, kdy jsem vůbec neměl čas prostě do toho pořádně sednout a pak jsem přišel na start a prostě přišel jsem třeba v 6 z práce a začínalo se, já nevím, 19:15 nebo tak něco, než jsem prostě se najet, než jsem byl schopný do toho vlézt a tak. Tak prostě jsem měl v podstatě z první a neměl jsem nic natrénováno a pak jsem to vlastně jako po pár závodech zdal, protože jsem tam akorát jako nebezpečně lítal mezi ostatníma a nechtěl jsem někomu jako způsobit prostě, že mu zničím závod nebo tak. Jako. Takže letos jsem byl trochu víc jakoby připravený a dobrý je i jakoby, že teď bych měl mít na ty čtvrtky, kdy jsou iRacingy i volný dny, takže mám vlastně jako celý ten den volný, takže můžu třeba během dne trošku potrénovat. Tak doufíme, že to k něčemu bude, no. Tak jo, jedeme tady Matilu. 3, 2, 1, 250. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, 150. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, extra dlouhá, utáhne, 60. Levá 1, neřeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, 70, pravá 4, utáhne, přes horizont,
Nezeš, 300. Levá 5, přes horizont, brzdí levou. Nezeš, 80. Levá 5, 140. Drž se uprostřed, přes horizont, 100. Ostrá brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 3 plus, 350. Ostrá brzda, horizont doprava, přeskok při brzdi, 4 plus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 120, levá 4, 140, ostrá brzda, levá 1 plus, zahákni, poloviční, 350, levá 4, utáhne, zavře, brzda, pravá 2, vjeté koleje, 100. Krátká, levá 5, pravá 6, kopeček, levá 4, zahákni, dlouhá, zavře, 60. Pravá 5, levá 6, pravá 6, přes horizont, 80. Pravá 4, zahákni, dlouhá, 80. Levá 4, utáhne, 70. Levá 4, přes horizont, neřeš, 140. Ostrá brzda, řeš pozdě. Pravá 2, neřeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 3, zavře, neřeš, levá 6. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Levá 2, zahákni, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 2, zahákni, poloviční, 70. Pravá 3 plus, neřeš, 150. Levá 5, zavře, bacha, bacha, drž se vpravo, ostrá brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, 350. Krátká, pravá 4, levá mírná, 80. Pravá 5 plus, přes horizont, brzdí levou, utáhne, levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře, 120. Bacha, most, drž se uprostřed, přes horizont, ostrá brzda, pravá 3, prodej, bacha, bacha, a tohle je ten zlej most. Levá 5, 100, levá 2, zahákni, s tím už jsem si taky něco užil. Krátká, pravá 3, přes horizont, neřeš, 100, drž se vlevo, přes horizont, váže, pravá 4, neřeš, hodně dlouhá, otevírá, 150. Krátká, pravá 3 plus, 100, neboj se, jeď plnej. Levá 6, váže, horizont, drž se uprostřed, 200. Pravá 6, 250. Ostrá brzda, pravá 3 plus, řízni, drž se uprostřed, přes horizont, 50. Horizont, brzda, levá 3, zavře, uvnitř pozor, pravá 3, levá 6, hodně utáhne, zavře. Kopeček, krátká, pravá 4, zahákni, ostrá brzda, 70, levá 1 plus, neřeš, dlouhá, pravá 3, neřeš, otevírá, pravá 2 plus, 50, levá 4, dlouhá, pravá 3, hluboké koleje, 120. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, dlouhá, otevírá. Pravá 1, zavře, váže, levá 2, 60. Pravá 2, zavře, vjetá kolej, kope, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, 80, pravá 3 plus, neřeš, venku pozor. Krátká, pravá 4.
4, 50, ostrá brzda, pravá 2, vynáší, poloviční, 200. Ostrá brzda, levá 1 plus, na výjezdu klouče, 80. Levá 1, kurva dlouhá, venku pozor. Už asi zprostej ten spolujezdek. Bacha, klikaté, pravá 3, utáhne, přes horizont, dlouhá, levá 4, dlouhá, konec utáhne, 70. Pravá 2, levá 2. Pravá 2, levá 5. Pravá 5, levá 3, váže, pravá 3, stop. Pravá 4, levá 5, 80. Brzda, pravá 2, dlouhá, táhlá. Drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 4, dlouhá, 80. Levá 4 plus. Levá 6, 50. Pravá 4, neřeš, 40, levá 3 plus, zavře. Za cílem, dobrý. Za cílem, dobrý. A teď ještě 200 km. Juchu. Valda umí naložit, no. Ale dobrý, zaostal jsem jenom necelých 10 vteřin za svým osobákem, který jsem dojel se Subaru Impreza. Je asi dobrý časek docela. Osmé místo. Je kousek za Pílkem, za Radstárem. Jack to ještě nejel, co? Nejel, no. Na toho jsem vždycky nejvíc zvědavý, na Jacka. Takový můj soupeř. Alko, čau, díky moc. Zatím žiju, mám odjetý 3 RZ-ty. I když teda Odin pohjaje jak 3 RZ-ty dohromady v podstatě, ale... Zatím žiju. Jedinou takovou krizovku jsem měl na té Odin pohje, kde jsem tam jednou lehce vyjel a rozbil jsem si sklo, naštěstí jsem netrefil žádný kámen nebo tak něco. Takže zatím žiju a je to docela zatím solidní, bych řekl, výsledek. Ale ještě mě čeká třeba plus minus 200 km, takže cíl je daleko. A tady budu považovat za úspěch to, když to dojedu bez SSR-ka, jo, to. Protože ono teďko je to ještě jakože dobrý, ale za chvilku člověk začne ztrácet tu koncentraci, že jo. Po pár kilometrech prostě a uvidíme, jak to půjde dál. Tak, teď jsme měli Matilu a teď nás čeká Makola. A pak půjdeme hasit, tady na hasy. V iRacingu pak mě tady za ručku, to by nebylo dobrý. Já si vždycky na iRacing vypojuju, protože ona mi dělá v tom iRacingu bordel. Vždycky se mi tam nějak jako přeháže to nastavení, takže já si ji musím před iRacingem vytáhnout, aby mi tam zůstalo to moje nastavení. Jinak když ji tam nechám, tak mi to normálně rozháže úplně jako to nastavení toho volantu. Tři, dva, jedna, 120. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 70. Levá 4, krátká, 40, pravá 3 plus, horizont doprava, zavře, venku pozor, 100. Ostrá brzda, pravá 3 plus, zavře, neřeš, utáhne, pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká, 120. Levá 6, 60.
levá 5, přes horizont, brzdí levou. Brzda, levá 4 plus, přes horizont, zapřed, váže, pravá 5 plus, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 120, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zapřed, poloviční, levá 6, dlouhá, 80. Levá 4, zapřed, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 6, kope, pravá 5, mínus, zapřed, 80, pravá 4, brzdí levou, přes horizont, 80, levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zapřed, pravá 5 plus, utáhne, dlouhá, zapřed, ostrá brzda, levá 3 plus, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70, pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká, přes horizont, bacha bacha, levá 3 plus, dlouhá, levá 3, přes horizont, levá 3 plus, levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zapřed, 70, bacha, pravá 3 plus, přes horizont, stísněná, vynáší, levá 5, pravá 4, přes horizont, zapřed, 200, pravá 6, váže, levá 6, 60, pravá 6, 80, levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zapřed, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, brodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zapřed, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont. Klikaté, pravá 5, pravá 3, zapřed, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6, pravá 6, levá 4, brzda, přes horizont, 100. Pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná, bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3, horizont, levá 5, 50, pravá 4 plus, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, levá 3, 70, pravá mírná. Yes, dokázali jsme to. No pak, že to nejde. Yes, dokázali jsme to. 4 RZ jsme dokázali, no. Tak ještě 17, nebo kolik jich tam zbývá. Jako dlouho už streamuješ? Sásko, hele, tak nějak jakoby začal jsem asi tak něco před rokem a kousek přibližně. Nějakýma amatérskýma pokusama, kde jsem streamoval. Jsme jezdili nějaký šampionáty v Dirt Rally 2 a pak jsem objevil Richard Barnsley a to mě pohltilo. Ještě bych třeba streamoval i ten iRacing, ale moc mi to nejde. Campagnolo, welcome, welcome. Yes, it's good. I'm going well today. Hope it stays. But it's just the start of the rally, so... The rally has about
250 kilometers, so it's a long ride. Tak. Tak, takže jdeme na hasy. Na tu si musím dát bacha, ta mi dělá občas problémky. I have to go to work, so we all need to work sometimes. So we need money. So have a nice work day. See you soon. Tak hasi. Let's go. Co jsem měl i v tom šejku jsem s ním měl trošku problém. Nazdar. Levá 4, 200. Skok 250. Levá mírná 140. Levá 6, bacha, brzdí levou, ostrá brzda. Levá 3 plus, vynáší. Pravá 4, horizont doprava, stop. Pravá 6, pravá mírná, dlouhá. Horizont, teď si dej hodně bacha, drž se vlevo, ostrá brzda. Skok při brzdě, vynáší, levá 3 Jo, plus, tohle je ta debilní otáčka. Nezeš, ještě že jsem si na ní vzpomněl. Nezeš, klikaté, ostrá brzda, levá 3, vynáší, pravá 4, horizont, levá 6, 80. Pravá mírná, skok, levá 6, hodně dlouhá, přes dva horizonty, 140. Pravá mírná, drž se vpravo, levá mírná, dlouhá. Skok, konec pro brzdy, drž se vpravo, pravá 6, zúží, 160. Pravá mírná. Ostrá brzda, skok při brzdi, z kopce, opatrně, levá 3 plus, vynáší, škarpa na vnížku, 150, pravá mírná, 100, levá mírná, 200, drž se vlevo, pravá 4, vynáší, 100, horizont, levá mírná, 120, pravá 4, zúží, vynáší, brzda A, drž se uprostřed, levá 3 plus, kurva dlouhá, vynáší, ostrá brzda, odboč, pravá 1, 60, horizont doprava, 6, 60, levá 4, vynáší, 100, pravá 4, nezeš, levá 5, dlouhá, pravá mírná, horizont doleva, 4, opatrně, vynáší, zahákni, pravá 3 plus, zúží, levá 3, vynáší. Klid, strom ne, prosím. Bacha, děkuji. Přes úzký most, 120. Horizont, pravá mírná, nezeš, 120. Ostrá brzda, velký skok, prodej, kope, levá 3, horizont doprava, pravá mírná, 80. Vidíš ho? Vidíš ho, vola, nemožný! Bej tam kámen, tak seš mrtvej, ty hovado je chytřejší, pojď! Je líto! Opatrně, ostrá brzda, levá 3, zahákni, vynáší, škarpa na vnížku. Je to tak, je to tak. Tak buďme rádi, že tam ten kámen nebyl, jo. Levá mírná. Vidíš ho?
Vidíš, Bobola, nemožný, jo? Bej tam kámen, tak seš mrtvej, ty hovado je chytřejší, pojď! Je líto! Dlouhá, 70. Levá 5, zahákni. Cíl, příště trochu tempo. No, já jsem to říkal, že tahle tam mi moc nejde. I na těch mezičasech to bylo vidět. Ale dobrý, jakože dostali jsme to do cíle. To je důležitý. No, hele, i osobáček jsem si pěkně vylepšil. Konec jsem to zajel. Nejlíp, co jsem to kdy zajel. Což je teda pořád špatně. Ale držíme se, je to bez SRK. To na pohodu. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Není čas se kochat, není čas. Dneska ne, dneska musíme rychle. Včer musíme stihnout iRacing. Už za 2,5 hodiny zhruba, myslím, že to začíná. 18.45 se otvírá snad server, mám pocit. Tak, Savo Lampy. No a my jsme teprve ve 6. RZ, jo. To bude jen tak tak. Drž se vpravo, levá 5, 140.
levá 2, nezeš, odboč, levá 1, nezeš, klikaté. Horizont doleva. Levá 2 plus, nezeš, barák na vnějšku, pravá 1, nezeš. Kope, odboč, levá 1. Levá 5, drž se vlevo, přeskok, 160. Kope, pravá 3 plus, vynáší, 150. Levá 5, drž se vlevo, skok, přibrzdi, levá 6. Pravá 4, bacha, bacha, dvojitej skok, prodej. Opatrně, pravá 3 plus, zavře, levá 3, nezeš, mírný skok, 160. Pravá 5, dlouhá, 70. Klikaté, drž se uprostřed, velký skok, 140. Levá 6, utáhne. Skok, 120. Ostrá brzda, pravá 2, nezeš, 180. Pravá 4 plus, utáhne 3, levá 4, dlouhá. Bacha, bacha, přeskok, přibrzdi, 100. Pravá 3, zahákni, venku pozor, most, 140. Pravá 4 plus, dlouhá. Přeskok, přibrzdi, ostrá brzda, bacha, bacha, levá 1, utáhne, vynáší, 200. Ach, tohle je taky zrádná, basaraní. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 5. Ostrá brzda, odboč, levá 1, zavře, levá mírná. Pravá 4, utáhne, 120. Drž se vpravo, skok přibrzdi, pravá 4, levá 4 plus, 60. Klikaté, utáhne, pravá 3, levá 5, lehce řízdí, kope. Pravá 5. Levá 4, přes horizont, ostrá brzda. Levá 1. Ostrá brzda, levá 2, odboč, pravá 1, šutr na vnějšku. Otevírá, pravá 5 plus. Cíl. Ale týpek na kole. Viktore, ahoj, zrovna jsem to říkal před chvilkou, že je to zhruba něco přes rok. Plus minus, nevím, si to, nepamatuju si to přesně, nevím. Vím, že jsme tak nějak jako začínali třeba nějak mezi rok, rok a půl max třeba. A samozřejmě jen tak jako amatérsky. V dobách volna. Jo, tady to. Bojuju s Marcelem a s Vikusem normálně. Na pár vteřinkách, tyjo. Rad start, ten už je 20 vteřin přede mnou. Ten zase letěl. No tak jo, jdeme dál, nehympá, no to je. To je taky erzeta, která mi jakože moc nejde. A ještě je docela dlouhá, takže je i těžší na soustředění, ale budeme se to snažit. Pak už to máme tady v opakovačku, jo, Makola, Matila, Stavolampy, Mim, PS. To je třetí lék potom. Mihimpe, Makola, Matila, OK.
3, 2, 1, jeď. Pravá 6, dlouhá. Levá mírná, horizont 120. Horizont 80, levá 5, ostrá brzda 100, klouče na brzdě, pravá 1 plus. Přijízdy vynáší 80. Levá 6, zahákni. Levá 4, zahákni 80. Levá 5, lehce řízdí, horizont 180. Přeskok při brzdi 60, přeskok brzdí levou, váže, pravá 4, levá 3, na vjezdu klouče, vynáší 140. Drž se vpravo, horizont doleva, levá 3 plus, opatrně 100. Pravá 5 plus, dlouhá, utáhne, váže, horizont doprava, levá 5, 200. Přeskok při brzdi, drž se vlevo, 80, levá 5, utáhne, váže, horizont, levá 4, utáhne, drž se vlevo, váže, pravá 3, zahákni, ostrá brzda, horizont, pravá 2 plus, vynáší, 100, horizont, 150, pravá 5 plus, nezeš, 60, drž se vlevo, horizont, zpomal, klikaté, pravá 4, nezeš, ostrá brzda, levá 2, vynáší, 350. Ostrá brzda, odboč, levá 1, nezeš, váže, pravá kosa, levá 1 plus, 350. Toč. On byl trochu divoký, ale dobrý, přežili jsme to bez újmy. Ostrá brzda, pravá 3, utáhne, horizont 70. Levá 5, 80. Brzdi do, levá 2 plus, zahákni, 140. Horizont, váže, pravá 5, 80. Drž se vlevo, skok při brzdi, brzdi levou, 80, levá 5, levá 6, 100, skok při brzdi, váže, pravá 4, levá 6, opatrně, pravá 3, nezeš, otevře, utáhne, levá 6, teď si dej hodně bacha, 70, ostrá brzda, levá 2 plus, vynáší, profil dolů, pravá 5, utáhne, dlouhá, pravá 6, 180, pravá 6, váže, levá 6, váže, horizont, 50, pravá 4 plus, lehce řízdí, 100, levá 6, no fíku, čau, hele, zatím docela dobrý, žádná větší krize nebo tak. Retardér, bacha na ty retardéry, abych náhodou neskončil na nich. Ostrá brzda,
levý vratlák, nezeš, 50, pravá 4, horizont, nezeš, 50. Mírný skok, nevadí. Klikaté, 200. Zilfork, díky, pravá taky 4, tě zdraví. 60, pravá 4, utáhne, váže, levá 5, brzdí levou, horizont, 100. Levá 3, utáhne, horizont 50, pravá 3 plus, levá 3 plus 80, horizont váže, levá 5, klikaté, 100, pravá 5, dlouhá 60, pravá 4, levá 3, zúží, váže, pravá 3, 50, pravá 5, 60, horizont, váže, levá 5, nezeš, 50, teď si dej hodně bacha, levá 3, horizont, zúží, váže, pravá 3 plus, levá 3 plus, ostrá brzda, váže, horizont, profil dolů, pravá 2, přijízdí, levá 2, přijízdí, vynáší, pravá 3, dlouhá, hodně utáhne, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, horizont, levá 6, váže, pravá 5, horizont, skok, 200. Levá 5, utáhne. Opatrně, levá 3, dlouhá. Pravá 5, horizont. Pravá 4 plus, dlouhá, 140. Horizont doprava, ostrá brzda, pravá 2, dlouhá, vynáší, 100. Levá 5, utáhne, ostrá brzda, 50, levá 2, hodně utáhne, vynáší. Levá 3 plus, dlouhá, utáhne, drž se vlevo, 70, pravá 2, 150. Horizont, levá 3 plus, dlouhá, konec utáhne, 150. Levá 6, 60. Levá mírná, 120. Drž se vlevo, zpomal, skok, 80, pravá 6, ostrá brzda. Pravá 2, horizont, 120. Ostrá brzda, pravá 2, venku pozor, 140. Levá 6, 50. Pravá 6, horizont, 100. Horizont, přeskok, drž se vlevo, váže, levá 6, 200. Pravá 6, dlouhá, 70. Brzda, levá 3 plus, horizont, dlouhá, zahákni. Levá 4, horizont, klikaté, ostrá brzda, pravá 3, zúží, váže, levá 2, zahákni, pravá 5, 40. Pravá 2, na rovinku. Cíl, příště trochu tempo. Ale dobrý tempo bylo. No, menší zaškobrtnutí tam bylo, ale dobrý jako. Pouně přežitá hlavně, no, to je důležitý. Měl jsem tam takovou menší krizičku, že jsem tam jednou vylítnul maličko, ale naštěstí jsem jenom padnul tam do škarpy a rozbil jsem si sklo, ale netrefil jsem žádný kámen nebo tak něco, takže parádní za mě. Ale zatím je to pořád v podstatě začátek, jo. Nejsme možná ani ve třetině těch RZ teď. Můj kluci jdou blázni teda, ale dobrý, jakože docela se držím. Hele, Red Star dostal SR-ko. A Vikus mě přeskočil o 6 vteřin teďko. O 72 minut si se zlepšil osobáček, to není špatný, no to ne, to vůbec. Možná to bude tím, že jsem ji nikdy nedojel předtím, ale...
Hlavně jsem si na ní dělal, jsem ji jel vlastně jenom tak, že jsem si na ní dělal noty třeba, upravoval a tím, jak tam přeskakuješ ten čas, že jo, tak ti to pak dá tady ten hrozný čas, jakože třeba 80 minut, že jo. Tak teď ještě Makola a Matila po druhý, tak si to zopakneme. To jsme teprve stage 8, jo, a ještě nás čeká tady to všechno. To nejsou nějaký jako úplně jako, že by to byly krátký RZ-ty tady, jo. Kromě tady toho hraboči ringu. No, máme co dělat, chvátáme. Jo, to přeskakování ti právě dává to, ty pencle, no. za zamrzlou obrazovku s běžící hrou, to je taky. No, no, já doufám, že se mi to vyhne teďko, že mě takový osud nepotká po druhý, že už jsem si to vybral. 3, 2, 1, je tětě 120. Při nejhorším to prostě odinstaluju, no, bych nepřežil. Dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá,
70. Pravá mírná. Cíl, příště trochu tempo. To si myslím, že nebylo vůbec zlý tohle. Myslím si, že to bylo o dost svěžnější než ten první průjezd teda. A je zajímavé, že na RSF Discordu nic o tom, zatím jen u nás se to stalo. Že bychom byli takhle výjimeční. Tak možná bychom jim to tam mohli pousnout, no, aby věděli o tom, že tam nějaký takový problém je. No. Ale 5,2 sekundy jsem stáhnul oproti předchozímu průjezdu. To není vůbec zlé. To já jsem dokonce třetí tady, jo. Hned za Standou a za Pepou. Já jsem zase dotáhnul vykuse teďko, celkově ne. Ale teď jsem ho zase přeskočil. Vteřinu a 6. A Marcel 5 vteřin za mnou. To jsou souboje. Jo, ale Roman jede nějak rychle. 28 vteřin na něj ztrácím. A Pílko se taky pěkně tady teda rozparádil, koukám. Tak let's go Matila ještě jednou. A pak nás čeká leg 2 a tam se přesuneme na asfalt. Provizorní P3 by to ještě šlo. Jo, tam ztrácím nějakých 28 vteřin, no. Na Pílka a... Kdo tam byl? Pílko a jo, Roman tam byl. Roman. No, hlavně nepolevit z koncentrace. Ono teďko teprv tak nějak jako jdeme... Jdeme ani ne do půlky vlastně, jo. Že nás toho čeká hodně. Tak let's go. 3, 2, 1. To teď poskakuje na tom startu, sakra. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, 150. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, extra dlouhá, utáhne, 60. Levá 1, nezeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, 70, pravá 4, utáhne, přes horizont, nezeš, 300. Levá 5, přes horizont, brzdí levou, nezeš, 80, levá 5, 140, drž se uprostřed, přes horizont, 100, ostrá brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 350. Bacha, ostrá brzda, horizont doprava, přeskok při brzdi, 4 plus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 120, levá 4, 140, ostrá brzda, levá 1 plus, zahákni, poloviční, 350, levá 4, utáhne, zapřed, brzda, pravá 2, vjeté koleje, 100. Krátká, levá 5, pravá 6, kopeček, levá 4, zahákni, dlouhá, zapřed, 60. Pravá 5, levá 6, pravá 6, přes horizont, 80. Pravá 4, zahákni, dlouhá, 80. Levá 4, utáhne, 70, levá 4, přes horizont, nezeš, 140,
Ostrá brzda, řeš pozdě. Pravá 2, nedeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 3, zavře. Nedeš, levá 6. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Levá 2, zahákni, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 2, zahákni, poloviční, 70. Pravá 3 plus, nedeš, 150. Levá 5, zavře, bacha bacha, drž se vpravo, ostrá brzda. Levá 3, dlouhá, vynáší, 350. Krátká, pravá 4, levá mírná, 80. Pravá 5 plus, přes horizont, brzdí levou, utáhne. Levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře, 120. Bacha, most, drž se uprostřed, přes horizont, ostrá brzda. Pravá 3, prodej, bacha bacha, úzký most. Levá 5, 100, levá 2, zahákni, poloviční, krátká. Pravá 3, přes horizont, neřeš, 100. Drž se vlevo, přes horizont, váže. Pravá 4, neřeš, hodně dlouhá, otevírá, 150. Krátká, pravá 3 plus, 100, neboj se, jeď plnej. Levá 6, váže, horizont, drž se uprostřed, 200. Pravá 6, 250. Ostrá brzda, pravá 3 plus, řízni, drž se uprostřed, přes horizont, 50. Horizont, brzda, levá 3, zavře, uvnitř pozor, pravá 3. Levá 6, hodně utáhne, zavře. Kopeček, krátká, pravá 4, zahákni, ostrá brzda, 70, levá 1 plus, neřeš, dlouhá, pravá 3, neřeš, otevírá, pravá 2 plus, 50, levá 4, dlouhá, pravá 3, hluboké koleje, 120, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, dlouhá, otevírá, pravá 1, zavře, váže, levá 2, 60, pravá 2, zavře, 5 kolej, kope, 200, co to bylo? Přes horizont, 80. Pravá 3 plus, neřeš, venku pozor. Krátká, pravá 4, 50. Ostrá brzda, pravá 2, vynáší, poloviční, 200. Ostrá brzda, levá 1 plus, na výjezd do klouže, 80. Levá 1, kurva dlouhá, venku pozor. Pravá 5, bacha, klikaté, pravá 3, utáhne, přes horizont, dlouhá, levá 4, dlouhá, konec utáhne, 70. Pravá 2, levá 2, pravá 2, levá 5, pravá 5, levá 3, váže, pravá 3, 100. Pravá 4, levá 5, 80, brzda, pravá 2, dlouhá, táhlá, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 4, dlouhá, 80, levá 4 plus, levá 6, 50, pravá 4, neřeš, 40, levá 3 plus, zavře. Yes, dokázali jsme to. No, pěkný. Já jsem se chvilku zapotil tam. V tom jednom úseku. Když teda nepočítám to, jak jsem tam vylítnul a objel ty stromy, tak
tam v jednu chvíli mi to auto při výjezdu z té zatáčky už to vypadalo jako, že jedu rovně a najednou to auto se mi začalo jako, že stáčet doprava, to jsem se úplně lek. Co se sakra děje? Úplně mi problikly i vzpomínky na toho Šneka s tím Peugeotem 306, jak jsem to tam zapíchnul na tom půjdu lak na poslední zatáčce RZ-y. Tak úplně přesně to ve mně tyhle ty vzpomínky vyvolalo teďko. Ale naštěstí to dopadlo dobře, no. Nebyl tam nikde žádný strom, který jsem trefil, takže dobrý. Ale porazil jsem Vikuse, porazil jsem Marcela, tak ten se zdálím, ale Pílko mi dělá problémy. Roman taky, Roman je alien normálně už, ten mi nakládá pěkně. No, půl minuty na Pílka, no. Ale je to super, jo, takhle vidět se tady, že se tady mezi sebou jakoby vyměňujeme a jedeme prostě ty časy vyrovnaný, to mě strašně baví, jo, na tomhle. Každý si najde toho svého soupeře, tam kluci vepředu jsou odskočený, ale zase tam bojují mezi sebou, prostě Valda, Standa, Pepa, jo, a tyhle ty. A my si tady zase jedeme takový ten střed nějaký plus minus a tam je to o tom, kdo udělá prostě nějakou tu chybu navíc. No a my startujeme teďko teda do třetího legu. A jak to tady máme teda? Máme tady gravel ještě. 1, 2, 3, 4 grevly a pak jo, máme tady i změnu pneumatik teda, což je jako důležitý se podívat. No a pak nás čeká teda ten asfalt, no, rychlej. Tady máme jeden dump, takže to bude trošku jako klouzavější možná, ale pak jsou tam samý suchý rozetky. Takže to asi tady na té jedné to přežiju. Budeme tady kravit s nějakýma intermediálkama nebo mokrýma pneumatikama. Jenom si potřeba dát teďko tady trochu pozor. Maličko tady prší, no. Nic, musíme to zvládnout, opatrně hlavně. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 80, klouže. Čeku, čau a díky. Lehce řízdí, vynáší, 80. Levá 4, zúží, řízdí, 160. Koukám jenom na rovinkách a tam, kde to znám. Horizont, váže, pravá 4, zahákni, klikaté,
levá mírná, lehce řízní, pravá 4, utáhne, horizont, váže, levá 5, 70, pravá 6, horizont, 50, levá 5, zahákni, skok při brzdi, 50, levá 4, zahákni, 70, opatrně, pravá a levá, ostrá brzda, horizont doleva, 3, 50, neřeš, opatrně, brzdi do, pravý vracák, levá 6, pravá 4, dlouhá, horizont, zahákni, 50, levá 6, levá 3 plus, hodně řízní, pravá 6, 100, levá mírná, pravá mírná, 80, klikaté, pravá 5, neřeš, neřeš, váže, levá 5, zahákni, 100, pravá mírná, horizont, levá mírná, 150, pravá 4, zahákni, vynáší, horizont, opatrně, ostrá brzda, levá 4, klikaté, pravá 4, utáhne, zahákni, levá 5, dlouhá, na asfalt, jeď plnej, neboj se, 120, pravá mírná, levá 6, pravá mírná, levá 5, 160, ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, váže, levá 4, řízní, 50, rovně, bacha, bacha, pravá 3 plus, dlouhá, vynáší, 100, pravá 5, zahákni, 200, levá 4, dlouhá, zahákni, konec utáhne, pravá 5, lehce řízní, 200, pravá 5, klikaté, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, utáhne, zahákni, vynáší, 80, pravá 4 plus, zahákni, 300, z kopce, brzda, pravá 4, rozšíří, zahákni, 120, drž se uprostřed, rovně, rovně, levá 6, lehce řízní, pravá 6, 80, levá 6, ostrá brzda, řeš pozdě, levá 3 plus, vynáší, 80, levá 3, lehce řízní, pravá 3 plus, vynáší, pravá 6, levá 5, zahákni, 100, ostrá brzda, pravá 2 plus, krátká, zahákni, vynáší, levá 4, dlouhá, klikaté, 100, pravá 4, utáhne 2 plus, krátká, zahákni, levá 5, drž se vlevo, pravá 3, zahákni, 180, levá 5, utáhne, horizont, drž se vlevo, ostrá brzda, levá 3 a máme to za sebou. Tak, tuhle propršenou máme za sebou. To je fajn. Jinak děkuji, docela to jde. Jako pár takových krizovek tam bylo, ale nic extra, co by mě, jo, neměl jsem žádný přetočení nebo nic. IR-ko jsem trénoval taky, no. Respektive já jsem trénoval spíš včera IR-ko, dneska jsem si jenom vlastně zkoušel jiný setup ještě, ale to bylo jenom na chviličku, ale spíš jsem jako trénoval včera. Včera jsme dokonce jeli s Falkem a Slobem, jsme jeli v jednom splitu v INSE. Nedopadlo to úplně slavně, teda dostal jsem ťukanec na zadek od placky, úplně nesmyslný, ale stane se, no. Ale ta Road Atlanta v té multiklas s těma plackama je šílená, jako jo, ono jak ta trať je krátká, ono to kolo objedeš za nějakých 1.17, 1.18 prostě a máš tam 60 aut prostě
na té trati, tak jak to psal Valda, prostě první odstartujou a už pomalu předjíždějí ty poslední okolo, jo. Tak, co nás čeká teď? Savulampy, Mihinta, Vesikola a pak ten asfalt, jo. Dneska jen GT3, no. To bude jako trochu lepší, i když jako já samozřejmě předpokládám, že jako lidi jako Přádové a Pilo a já nevím, kdo tam byl, Erik Vizi tam byl třeba, to je taky rychlík. A takovýhle lidi prostě mě stejně tak jako za 3-4 kola dojedou a budou mě předjíždět okolo, jo. Levá 6, utáhne,
skok 120. Ostrá brzda, pravá 2, neřeš 180. Pravá 4 plus, utáhne 3, levá 4, dlouhá. Bacha, bacha, přeskok při brzdi, 100. Pravá 3, zahákni, venku pozor, most 140. Pravá 4 plus, dlouhá. Přeskok při brzdi, ostrá brzda, bacha, bacha, levá 1, utáhne, vynáší 200. Ne, no. Uf. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 5. Ostrá brzda, odboč, levá 1, zavře, levá mírná. Pravá 4, utáhne, 120. Drž se vpravo, skok při brzdi, pravá 4, levá 4 plus 60. Klikaté, utáhne, pravá 3, levá 5, lehce řízdí, kope. Pravá 5. Levá 4, přes horizont, ostrá brzda. Levá 1. Ostrá brzda, levá 2, odboč, pravá 1, šutr na vnějšku, otevírá, pravá 5 plus. Za cílem, dobrý. Uf, to bylo těsný tam teďko. Už se začíná dostávat ten únavový efekt, no. Už jedu díl a ta mysl už není tak fresh. A dobrý, no, ztratil jsem tam nějaký 3-4 vteřinky třeba, no. To je pořád lepší, než ztratit celou rally. Akorát, no, to je přesně... Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Není čas se kochat. Musíme závodit, no, ale toho pílka jsem teďko to, no, zase ztratil. Kdybych tam nevyjel, tak bych byl, si myslím, těsně před ním někde, no. Nevadí, jedeme dál. Už se tady to, Marcel a Vikus vzdálili. Vytvořil trochu náskok. Teď zase Mihin P. Tohle ta... Dlouhá RZ, 15-kilometrová. Pak vesí kola a pak se přesuneme teda na ten asfalt. Doufejme teda, že to tady nezapíchnu. Se nám zamlžilo tady. Levá mírná, horizont 120. Horizont 80, levá 5, ostrá brzda 100, klouže na brzdě, pravá 1 plus. Přijízdy vynáší 80. Levá 6, zahákni. Levá 4, zahákni 80. Levá 5, lehce řízdí, horizont 180. Přeskok při brzdi 60, přeskok, brzdí levou, váže, pravá 4, levá 3, na vjezdu klouže, vynáší 140. Drž se vpravo, horizont doleva, levá 3 plus, opatrně, 100. Pravá 5 plus, dlouhá, utáhne, váže, horizont doprava, levá 5, 200.
přeskok při brzdi. Drž se vlevo, 80, levá 5, utáhne, váže, horizont, levá 4, utáhne, drž se vlevo, váže, pravá 3, zahákni, ostrá brzda, horizont, pravá 2 plus, vynáší, 100, horizont, 150, pravá 5 plus, neřeš, 60, drž se vlevo, horizont, zpomal, klikaté, pravá 4, neřeš, ostrá brzda, levá 2, vynáší, 350, ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, váže, pravá kosa, levá 1 plus, 350, ostrá brzda, pravá 3, utáhne, horizont, 70, levá 5, 80, brzdi do, levá 2 plus, zahákni, 140, horizont, váže, pravá 5, 80, drž se vlevo, skok při brzdi, brzdi levou, 80, levá 5, levá 6, 100, skok při brzdi, váže, pravá 4, levá 6, opatrně, pravá 3, neřeš, otevře, utáhne, levá 6, teď si hodně bacha, 70, ostrá brzda, levá 2 plus, vynáší, profil dolů, pravá 5, utáhne, dlouhá, pravá 6, 180, pravá 6, váže, levá 6, váže, horizont, 50, pravá 4 plus, lehce řízdí, 100, levá 6, 70, drž se vpravo, horizont, 250, brzda, pravá 3 plus, přijízdí, klikaté, váže, levá 3 plus, přijízdí, bacha, bacha, 40, drž se vpravo, horizont, brzdí levou, 70, ostrá brzda, levá 2 plus, přeskok, retardér zprava, pravá 3, utáhne, 50, levá 6, horizont, levá 4 plus, dlouhá, na, most, utáhne, 50, pravá 6, 120, levá 4, neřeš, horizont, 120, pravá 5, dlouhá, 70, pravá 5, utáhne, vynáší, 80, levá 2 plus, utáhne, zahákni, 100, horizont doprava, teď si dej hodně bacha, pravá 2 plus, vynáší, levá 4, levá 6, váže, horizont, 50, pravá 4, levá 3, 70, pravá 4 plus, utáhne, 80, pravá 2, hodně utáhne, ostrá brzda, levý vracák, pravá 4, 60, ostrá brzda, levý vracák, neřeš, 50, pravá 4, horizont, neřeš, 50, mírný skok, klikaté, 200, levá 4, 60, pravá 4, utáhne, váže, levá 5, brzdí levou, horizont, 100, pravá 3, levá 3, utáhne, horizont, 50, pravá 3 plus, levá 3 plus, 80, horizont, váže, levá 5, klikaté, 100, pravá 5, dlouhá, 60, pravá 4, levá 3, zúží, váže, pravá 3, 50, pravá 5, 60, horizont, váže, levá 5, neřeš, 50, teď si dej hodně bacha, levá 3, horizont, zúží, váže, pravá 3 plus, levá 3 plus, ostrá brzda, váže, horizont, profil dolů, pravá 2, to si děláš srandu. Levá 2, přijízdí, vynáší, pravá 3, dlouhá, hodně utáhá.
54, dlouhá, utáhne, horizont. Levá 6, váže, pravá 5, horizont, skok, 200. Levá 5, utáhne. Opatrně, levá 3, dlouhá. Pravá 5, horizont. Pravá 4 plus, dlouhá, 140. Horizont doprava, ostrá brzda, pravá 2, dlouhá, vynáší, 100. Levá 5, utáhne, ostrá brzda, 50, levá 2, hodně utáhne, vynáší. Levá 3 plus, dlouhá, utáhne, drž se vlevo, 70, pravá 2, 150. Horizont, levá 3 plus, dlouhá, konec utáhne, 150. Levá 6, 60. Levá mírná, 120. Drž se vlevo, zpomal, skok, 80, pravá 6, ostrá brzda, pravá 2, horizont, 120. Ostrá brzda, pravá 2, venku pozor, 140. Levá 6, 50. Pravá 6, horizont, 100. Horizont, přeskok, drž se vlevo, váže, levá 6, 200. Pravá 6, dlouhá, 70. Brzda, levá 3 plus, horizont, dlouhá, zahákni. Levá 4, horizont, klikaté, ostrá brzda, pravá 3, zúží, váže, levá 2, zahákni, pravá 5, 40. Tak to je neskutečný štěstí. Pravá 2, na rovinku. Jeď plný. A máme to za sebou. Tak to bylo neskutečný štěstí. Teďko tohle byla asi největší krize zatím z celého podniku. Až dále, jakože měl jsem štěstí v neštěstí, že jsem vyjel, ale vždycky mě zachránil tady ta velká škarpa prostě, že mi to auto otočila tak, že jsem netrefil prostě do toho stromu napřímo prostě čumákem. Místo toho jsem prostě trefil jakože čelním sklem nebo střechou prostě, jo. Štěpáne, ahoj, ahoj. No, ale už ty krizičky začínají přibývat, no. Ten začátek byl hodně takovej svěžnej, fresh a už to začíná přibývat tady ty horší úseky. Tak vykus mě zase tady stáhnul na 11 sekund. No, okay. Bude boj ještě. Štěpáne, zatím dobře, pořád žiju. Teď jsem měl teda to, asi největší krizovku týhletý RZT, kterou jsem odjel. Protože jsem tam dvakrát jakoby vyjel z tratě a málem jsem trefil strom, ale vždycky mě ta škarpa tak nějak jako přetočila, abych to netrefil nějakým blbým místem. Takže jakože jinak jako dobrý, ale už se objevuje víc takových těch chybek, jak už jedu přece jenom 2 hodinky. No a řekl bych, že ještě takovou hodinku a půl to pojedu, no. Je to přece jenom tady ten round, ten Endurance. V tom našem šampíku má nějakých asi 250 km, takže je to nadlouho, no. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 80, klouže, pravá 2 plus, lehce řízdí, vynáší, 80. Levá 4, zúží, řízdí, 160. Horizont. Levá 4, uvnitř pozor, brzdí levou, pravá
70. Pravá 4, brzda 40, pravá 2 plus, vynáší, lehce řízdí, 140. Ostrá brzda, horizont doprava, váže, pravá 3, zahákni, vynáší, 60, pravá 4, drž se vpravo, vynáší, 40, horizont, 60, levá 6, dlouhá, rozšíří, bacha, drž se vpravo, váže, skok, pravá 6, 100, levá 4, brzdí levou, 100, drž se vpravo, váže, velký skok, váže, pravá mírná, 300, skok, prodej, 70, brzda, váže, levá 4, zahákni, pravá 5, zahákni, 100, mírný skok, váže, pravá 5, 80, horizont, ostrá brzda, levá 4, zahákni, pravá 5, horizont, váže, pravá 4, zahákni, klikaté, levá mírná, lehce řízdí, pravá 4, utáhne, horizont, váže, levá 5, 70, pravá 6, horizont, 50, levá 5, zahákni, skok při brzdi, 50, levá 4, zahákni, 70, opatrně, pravá a levá, ostrá brzda, horizont doleva, 3, 50, neřeš, opatrně, brzdi do, pravý vracák, levá 6, dlouhá, horizont, zahákni, 50, levá 6, levá 3 plus, hodně řízdí, pravá 6, 100, levá mírná, 80, klikaté, pravá 5, neřeš, neřeš, váže, levá 5, zahákni, 100, pravá mírná, horizont, levá mírná, 150, pravá 4, zahákni, vynáší, horizont, opatrně, ostrá brzda, levá 4, klikaté, pravá 4, utáhne, zahákni, levá 5, dlouhá, na asfalt, jeď plnej, neboj se, 120, pravá mírná, levá 6, pravá mírná, levá 5, 160, ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, váže, levá 4, řízdí, 50. Rovně. Bacha, bacha, pravá 3 plus, dlouhá, vynáší, 100. Pravá 5, zahákni, 200. Levá 4, dlouhá, zahákni, konec utáhne. Pravá 5, lehce řízdí, 200. Pravá 5, klikaté, levá 5, ostrá brzda. Levá 3 plus, utáhne, zahákni, vynáší, 80. Pravá 4 plus, zahákni, 300. Kopce, brzda, pravá 4, rozšíří, zahákni, 120. Drž se uprostřed, rovně, rovně, levá 6, lehce řízdí, pravá 6, 80, levá 6, ostrá brzda, řeš pozdě, levá 3 plus, vynáší, 80. Levá 3, lehce řízdí, pravá 3 plus, vynáší, pravá 6. Levá 5, zahákni, 100. Ostrá brzda, pravá 2 plus, krátká, zahákni, vynáší, levá 4, dlouhá, klikaté, 100. Pravá 4. Utáhne 2 plus, krátká, zahákni, levá 5, drž se vlevo. Pravá 3, zahákni, 180. Levá 5, utáhne, horizont, drž se vlevo, ostrá brzda, levá 3, za cílem, dobrý.
Falko, díky, díky. Potkáme se na trati večer. Je ti to parádně, vidno, že si přípravě věnoval hodně času. Ty jo, ani tolik ne. Jakože já jsem reálně měl prostě fakt jako včerejšek a dnešek, jo, na to, abych vůbec se na něco připravil, ale jakože ty finský RZ-ty, tyhle ty mi docela jdou. Docela mi s tímhletím autem jako i seděj. A jako jo, projel jsem si některý, abych si udělal jako trošku revizi notiček nebo tak, jo, na spoustu už jich mám, jako já většinou jako používám nějaký ty, co tam třeba dá Valda a tak, a projedu si to s tím a upravím si třeba pár věcí, třeba občas tam něco jakoby nesedí a tak, kde si to třeba posunu maličko, ale jinak jakoby, hele, jako takhle, asi věnoval jsem tomu víc času, než je u mě obvyklý, takhle bych to řekl, ale že by to byla nějaká příprava, to bych zase jako úplně netvrdil. No každopádně nám teďko skončila ta grevlová část a teďko teda přejdeme na jiný povrch, a to teda asfaltovej, a máme tady hnedka na začátku Soritsu od Drasgoše. Uvidíme, co nám tam povede. Hlavně si dát asfaltový setup teďko, by bylo nemilý jet na tom gravelu. Tak, je to správně, tak to potřeboval. Tu koninu na závěr si trénoval. Ale projel jsem si ji dneska jednou, jenom abych si tam právě ty notičky, když tak nějak opravil. Ale Valda to tam má docela dobře, takže. Takže jsem se to jako jednou jsem si to projel prostě od začátku do konce, abych si zkontroloval, jestli tam ty noty se dějí nějak. A jinak jsem to netrénoval, no. Nevím, jestli bych to zvládnul třeba jet to třeba třikrát za den. Stačí jednou potrénovat a pak na ostro. Tam já už to stejně prodám, jestli se tam dostanu do konce. Protože na Power Stage stejně nějak jako šanci nemám. Na to jsou tam jiný koně. A já to budu chtít hlavně dojet, pokud se tam dostanu teda. Tak jo, hele, Sorica. Jdeme na Soricu. Tu jsem teda potrénoval dobře. To mě jenom tak jako vyhecoval Jack, jak to tam dával do skupiny. Já jsem hned na ostro a pěkně jsem to po. To ono já to můžu podělat, i když to nepojedu úplně na ostro. Uvidíme, hlavně se tam dostat. 3, 2, 1, jeď. 60. Krátká, pravá 2+, levá 2+, pravá 2+, utáhne, 60, levá kosa, nezeš, pravá kosa. Pravá 4. Levá kosa, nezeš, 70. Já jsem přepálil hned. Nezeš, levá 6. Pravá 3. Pravá 3, utáhne 2. Levá 6, nezeš. Pravá 4, kope. Levá 2+, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, táhlá. Konec utáhne. Levá 2+, dlouhá, táhlá. 150. Pravá 2+, nezeš, levá 5, klikaté, pravá 5, poloviční, 70, bacha, krátká,
levá 4, drž se uvnitř, vynáší, ostrá brzda, pravá 2 plus, extra dlouhá, konec utáhne, 2, linie, levá 2, neřeš, klikaté, pravá 2 plus, levá 3, zavře, pravá 2 plus, levá 3, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, hodně dlouhá, konec utáhne, 70, levá 4, 60, levá 3, bacha, stop, pravá 3, neřeš, utáhne 2, zavře, značka na vnitřku, drž se vlevo, levá 2 plus, trochu zavře, pravá 3, stísněná, venku pozor, levá 3, pravá 3 plus, utáhne 2 plus, levá 2, hodně dlouhá, utáhne, vynáší, pravá 3 plus, venku pozor, levá 5, dlouhá, 200, bacha, bacha, brzdí levou, hrboli přes, smoál, levá 3 plus, vynáší, pravá 4, kope, levá 3 plus, 20 oči, ostrá brzda, pravá 2, zahákni, levá mírná, utáhne, venku pozor, krátká, levá 5, pravá 3, neřeš, trochu zavře, levá 5, krátká, levá 4, pravá 5, dlouhá, 60, levá 3 plus, dlouhá, 60, krátká, pravá 6, krátká, levá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 80, pravá 5, dlouhá, 50, ostrá brzda, levý vracák, utáhne, 70, pravá 3, trochu utáhne, 60, levá 2 plus, kope, vynáší, 120, pravá 4, neřeš, 70, opatrně, pravá 4, zavře, brzdí levou, levá 3, dlouhá, vynáší, 180, pravá 6, stop, bez plynu, krátká, levá 4, přijízdní, klikaté, pravá 5, přijízdní, krátká, levá 4, neřeš, brzdí přerušovaně, pravá 2, neřeš, levá 5, ostrá brzda, pravá 2, pravá 4, poloviční, 400. Je blbej čas, blbej. Retarder zleva, 300. Ostrá brzda, stop. Levá 3 plus, hodně zavře. Utáhne 2 plus, 120. Bacha, pravá kosa, 80. Levá 5, dlouhá, 140. Ostrá brzda, pravá 3, dlouže na brzdě, utáhne 2 plus, bacha, bacha, levá 5. Ostrá brzda, možná skočí, pravá 1, do kopce. Levá 5 plus, přijízdí, klikaté, levá 2, přes horizont, pravá 2 plus, neřeš, přesně, stop, bacha, levá kosa, přes horizont. Krátká, pravá 4 plus, levá 6, 50, teď si dej hodně bacha, pravá 4, kope, přes horizont, brzdí levou, brzda, levá 5, ostrá brzda, váže, pravá 2 plus. Levá 4, neřeš, pravá 6, 60, levá 3 plus, neřeš, zavře, 70, pravá 3 plus, dlouhá, utáhne, neřeš, balík na vnitřku, levá 3 plus, neřeš, utáhne 2 plus, vynáší, krátká, pravá 3, neřeš, levá 5, malej skok, brzdí levou, levá 3 plus, neřeš, kope, pravá 4, na most, levá 4, neřeš, levá 3 plus, přes horizont, zavře, pravá 3, 60, levá 6, dlouhá, levá 4 plus, lehce řízdí, ne, ty vole, levou, pravá 3, to málo mě vybral tady. 60, levá 3, řízdí, pravá 3, utáhne přes horizont, vynáší, levá 5, pravá 4, levá 3, klikaté, krátká, pravá 3 plus, levá 3, trochu utáhne. Levá 5 plus, dlouhá, 60, kope, brzdí levou, pravá 4, dlouhá, 80. Levá 5 plus, dlouhá, 140. Pravá 6, dlouhá, ostrá brzda, klikaté, levá 3, drž se uvnitř.
nic, pravá 3, levá 4, 60, pravá 6, trochu utáhne, 120, levá 6, dlouhá, ostrá brzda, odboč, pravá 1 plus, rozšíří, 120, pravá 6, minima, čau, čau. Utáhne 3 plus, 80, levá 3, dlouhá, drž se uvnitř, pravá 3, dlouhá, táhlá, levá 4, dlouhá, nezeš, trochu utáhne, 80, pravá 3 plus, 80, krátká, levá 3 plus, klikaté, pravá 4, trochu zavře, krátká, levá 4 plus, pravá 3, nezeš, kope, levá 4, dlouhá, váže, pravá 3, rozšíří, vynáší, 180, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3, teď si dej hodně bacha, pravá 2 plus, vynáší, levá 3, hodně dlouhá, otevírá, 5 plus, teď si dej hodně bacha, pravá 4, nezeš, poloviční, utáhne, venku pozor, malej skok, šutr na vnějšku, váže, levá 4, nezeš, 100, pravá 4, zavře, levá 6, klikaté, 60, levá 6, 160, levá 6, bacha, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 60, levá 4, plot na vníž, krátká, levá 3 plus, nezeš, vynáší, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 5, 60, ostrá brzda, levá 2 plus, zavře, klikaté, pravá 4, trochu zavře, levá 3, přijízdí, zavře, váže, pravá 4, hodně dlouhá, otevírá, 120, levá 6, nezeš, trochu utáhne, 80, pravá 6, dlouhá, 100, levá 4, brzdí levou, nezeš, pravá 5, 150, bacha, drž se vlevo, 70, retarder zleva, 140, pravá 4, levá 3 plus, 100, pravá 3 plus, utáhne, levá 3 plus, dlouhá, 100, kope, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 70, pravá 5, kope, 150, levá 5, klikaté, levá 6, pravá 3, poloviční, otevírá, 140, pravá 4, 70, levá 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 3, nezeš, levá 3, přes kopeček, 50, pravá 3, cíl, příště trochu tempo. No nic moc, čas. Umím i líp, umím i líp tady. Ale takže to bylo na ostro, jakože takový ty hotlapový kola asi nebudu úplně počítat, no. Ale vím, kde jsem tam třeba jel pomalejš, než bych jako mohl. Vím, kde ještě ten čas vzít. Jo, hele, tady mám rekord, jsem zajel 9.06 a teď jsem zajel 9.15, jo. 9 vteřin hůř, než jsem vlastně schopný to zajet. Ale i tak jako dobrý. Tyhle retardéry jsou v pohodě, ty jsou takový hezký. Dá se je hezky profrčet. Ty brďo, já jsem porazil zatím všechny. Sice jako ono pak přijde standa a dá mi tady jakože půl minuty, jo, ještě, jo, ale i tak jako hezký. Jsem před Pepou i před Vikusem, před Pílkem. A to jsem měl ještě jako docela rezervu. Tyhle ty Drazgoše 2.14. Bude něco podobného. Ale tu teda nemám tak najetou a tady musím dávat větší pozor.
levá mírná, pravá 6, 120, levá 5, pravá 5, 140, bacha, pravá 4, zavřet, levá 4, krátká, levá 3, zavřet, poloviční, stísněná, 120, pravá 4, levá 5, pravá 5, levá 3, utáhne, zavřet, pravá 3, neřeš, kope, levá 6, utáhne, bacha, bacha, kope, pravý vracák, 120, levá 5, 80, levá 4, utáhne, kope, pravá 3, levá 4, zavře, kope, pravá 6, 100, brzda, levý vracák, uvnitř pozor, pravá 4, krátká, zavře, levá 4, pravá 3, zavře, poloviční, levá 3, pravá 3, bacha, levá 5, utáhne, drž se vlevo, ostrá brzda, pravý vracák. Levá 6, 100, pravá 3, zavře, levá 3, pravá 4, krátká, levá 4, poloviční, pravá 5, bacha, bacha, ostrá brzda, přes horizont, levý vracák. Utáhne, poloviční, levá 3, pravá 4, rozšíří, poloviční, kope, bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 160, pravý vracák, levá 4, pravá 4, levá 5, utáhne, drž se vlevo, pravá 5, utáhne, přes horizont, 70, levá 5, mínus, pravá 6, mínus, 180, levá 6, pravá 5, 200, levá 4, brzdí levou, dlouhá, 150, ostrá brzda, pravá 2, zavře, kope, přes horizont, neřeš, 70, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, levá 6, 60, pravá mírná, 80, levá mírná, 80, levá 5, kope, pravá 3, zavře, levá 4 plus, pravá 4, neřeš, levá 1, vynáší, pravá mírná, přes horizont, levá 5, ostrá brzda, pravá 1, kope, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře, venku pozor, pravá 4, mínus, krátká, pravá 4, levá 4, pravá 4, zavře, levá 4, dlouhá, 160, pravá 3, zavře, přes horizont, levá 4, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, ostrá brzda, pravý vracák, z kopce, pravá 4, bacha, bacha, levý vracák, z kopce, zavře, levá 3, utáhne, ostrá brzda, pravý vracák, z kopce, levá 5, pravá 3, neřeš, poloviční, levá 3, bacha, bacha, klikaté, levá 2 plus, pravá 2 plus, neřeš, levá 3, bacha, pravá 3, zavře, venku pozor, klikaté, stop, pravá 4, neřeš, drž se vpravo, levá 4, lehce řízní, pravá 3, ostrá brzda, přes horizont, levý vracák, pravá 4, levá 4, dlouhá, levá 4, zavře, pravá 4, zavře, bacha, bacha, klikaté, levá 3, pravá 3, levá 4, krátká, ostrá brzda, pravá 1, zavře, levá 3, levá 1, utáhne, pravý vracák, utáhne, pravá
levá 3, rozšíří, vynáší. 70, levá 3, ostrá brzda, pravá 1, neřeš, drž se vlevo, přes horizont. Pravá 4, zavře, levá 4, dvakrát ne, neřeš, pravá 3, zavře, ostrá brzda, pravá 1, neřeš, levá 5. Pravá 3, vynáší, bacha bacha, levý vracák, otevře, utáhne. Pravá 4, zavře. Levá 4, lehce řízní, pravá 5, 120, bacha, pravá 3, neřeš, levá 4, krátká, pravá 3, neřeš, zavře. Levá 6, 100. Pravá 4, dlouhá, mínus, brzda, pravá 3, vynáší, Čumilové, levá 4, dlouhá. Levá 3, vynáší, 140. Levá 4 plus, do cíle. No a jsme tady. Krásný dva průjezdy těmhle slovinskýma RZ-ama. Lehce za osobáčkem, ale dobrý. Jako beru to jako slušně projetý. Uvidíme, kde jsme se umístili. No, druhý místo. Druhý místo před Pepou, před Marcelem Vikus mě tady dal 9 vteřin teda. On to má asi najetý tuhletu. Ale teď vím, že Pepa tady nezajel jako, že Pepa jel teďko tyhle asfaltky docela za mnou, to se divím. Tak a teď pojedeme z kopce nebo pojedeme do kopce? Jo, já potom to. Dneska začíná TTR šampionát v GT3, takže já potom pojedu ještě na okruh. Ale to už nebudu vysílat, to, protože mě to zlobí ten iRacing při tom vysílání. Jak, když je tam hodně aut, tak můj komp to úplně nezvládá už. A pak to kraví na tom streamu, takže to si pojedu jen tak už tam pro sebe. No, každopádně měli bychom pohnout, teprve jsme v 16. Jdeme na to, Valstagna Reverse. Nevím, jestli je to do kopce nebo z kopce. Tady ten jede do kopce, teda z kopce na tom obrázku. Tak možná pojedeme z kopce. Je to tak, jdeme ze zhora dolů. 3, 2, 1, je tě těžista. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 250. Bacha, bacha, drž se vlevo, retardér zleva, pravá 4, 40. Tardéry hlavně opatrně. Pravá 3, 60. Pravá 4, 150. Levý vracák, dlouhá, 100. Levá 3, krátká, 50. Levá 3, 250. Linie, pravá 4, dlouhá, hodně utáhne, 120. Levá 3, mínus, 80. Pravá 6, dlouhá, utáhne 4. Váže, levá 3, krátká, 140. Horizont, 200. Levá 3, 60. Pravá 3, zúží, levá 5, pravá 4, dlouhá, utáhne, levá 4, horizont, 70, pravá 5, utáhne, 120, pravá 2, neřeš, levá 1, pravá 4, dlouhá, otevírá, 60,
levá 3, horizont, váže, pravá 2, levá 3, dlouhá, utáhne. Sakra. Brzda, pravá 4, krátká, váže, levý vracák, 60. Pravá 3, levá 2, pravá 3, zúží, váže, levá 4, 60. Levá 4, nezeš, horizont, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne, 60. Pravá 6, dlouhá, 40. Levá 4, krátká, 70, levá 2, váže, pravá 3, krátká, váže, levá 2, váže, pravá 1, plus 40. Krátká, levá 4, 50, pravá 3, minus, utáhne, zúží, levá 3, nezeš, otevírá, drž se vpravo, levá 2, pravá 4, váže, pravá 3, levá 3, dlouhá, utáhne, pravá 2, utáhne, levá 5, krátká, 40, levá 1, pravá 3, hodně krátká, váže, pravý vracák, levá 2, krátká, váže, pravá 3, utáhne, krátká, pravá 5, váže, levá 3, 60, levý vracák, pravá 2, utáhne, levá 3, horizont, krátká, 50, levá 2, plus, pravá 2, utáhne, levá 4, 80, levá 3, mínus, opatrně, pravá 3, mínus, utáhne, levá 3, 150, pravý vracák, krátká, levá 4, 120, pravá jedna, ostrá, levá jedna. Pravá čtyři, utáhne tři, 50. Krátká, levá dva, zúží, váže, pravá tři, brzda, levá čtyři, utáhne vracák, pravá dva. Váže, levá dva, krátká, váže, pravá čtyři, 70. Levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, váže, pravá 1, zúží, levá 4, 60. Pravá 6, utáhne, 60, brzda, pravý vracák, levá 6, dlouhá, 80. Levá 1, zúží, krátká, pravá 2, váže, levý vracák, 60. Pravá 2, 120. Pravý vracák, 60. Pravá 5. Levá 3, zúží, krátká, brzda, levý vracák, 40. Pravá 4, 60, levá 3, hodně krátká, brzda, pravý vracák, 200, levá 2, 50, pravá 2, nezeš, levá 3, 60, pravá 3, 70, levý vracák, 120. Levá 1, zúží, ostrá, váže, pravá 3. Levá 2, 50. Pravá 2, 60. Levá 5, 50. Vlásenkou, 80. Levá 2, váže, pravý vracák. Pravá 3,
utáhne 100. Pravá 5, dlouhá, utáhne 100, brzda, levý vracák 60. Levá 4, 100. Levá 5, 50, levá 2, váže, pravá 3, utáhne vracák, levá 1. Pravá 2, krátká, 70. Levá 5, krátká, 70. Pravá 2, krátká, váže, pravá 5, 50. Levý vracák, 100. Levá 2, 150. Levá 3, ostrá, váže, pravá 2, váže, levá 1, utáhne. Pravá 3, utáhne. Levá 3. Pravá 3, zúží, 70, brzda. Levá 1, utáhne, zúží, váže, pravá 1, levá 4, krátká. Váže, pravá 3, váže, levá 2, nezeš, pravá 2, zúží, levá 3, nezeš, krátká, brzda, pravý vracák, pravá 3, váže, levá 2, pravá 3, 60, levá 2, pravá 3, utáhne, zúží, levá 5, dlouhá, 50, pravá 3, krátká, váže, levá 1, utáhne, pravá 1, ostrá, 50. Levá 2, pravá 2, krátká, váže, levá 3, 70. Levý vracák, pravá 3, zúží. Krátká, levá 4, váže, pravá 3, 40, pravá 4, levá 2, pravá 3. Levá 3, brzda, pravý vracák, 50. Klikaté, pravá 3, krátká, levá 5, dlouhá, utáhne, 80, brzda, levý vracák, 30, kope, pravá 5, most. Levá 3, krátká, váže, pravá 3, utáhne, levá 4, 80. Pravá 3, utáhne, 60. Levá 3, do cíle. Přežili jsme to. I když nahoře byl trošku smyk jeden, ale dobrý. Jsem docela propocený. No, čas nic moc, ale jako dobrý žijem. Marcel s Vikusem přede mnou. Ty kluci jedou na stejno tady úplně. No, teď tato je ta kratoučka jenom. Pak čtvrtý leg, zase sorry co Dreskoše, ale tak nějak, ok. Let's go. No, tam tady prší. 3, 2, 1, drž se vlevo, 80, pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 6, rozšíří, 100, pravá 6, brzda, levá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, váže, pravá 3, řízí,
To už je to. Krátká, levá 3, nezeš, rozšíří, stop, drž se vpravo. Vlásenkou, levá 3, nezeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 180. Levá 3, rozšíří, 70. Levá 3, dlouhá, levá 3, utáhne, drž se uvnitř, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 6, 120. Ostrá brzda, drž se vlevo, levá 2, dlouhá, táhlá, na šotolinu, rozšíří. Na asfalt, 80. Drž se vpravo, vlásenkou, levá 3, nezeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Levá 3, rozšíří, 60. Levá 3, dlouhá. Levá 3, utáhne, 50. Drž se uvnitř. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže. Levá 6, 120, drž se vlevo. Ostrá brzda, levá 2, dlouhá, táhlá, na šotolinu, rozšíří, na asfalt, 120. Drž se vpravo, vlásenkou, levá 3, nezeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Levá 3, rozšíří, 70. Levá 3, dlouhá, levá 3, utáhne. Yes, dokázali jsme to, a pak, že to nejde. No, byla taková jednohubka jenom rychlá. Máme ukončený třetí leg, takže další přežitý leg. No a jdeme se pustit na ten čtvrtý, tam máme 4 RZ-ty, myslím. Hlavně ta poslední bude teda asi výživná. Že on je to ve tmě. Ne. To mě nikdo nepřipravil. Tři, dva, jedna, jeď. 60. Krátká, pravá 2+, levá 2+, pravá 2+, utáhne, 60, levá kosa, nezeš, pravá kosa. Čtyři, levá kosa, nezeš, 70. Pravá kosa, nezeš. Levá 6, pravá 3. Pravá 3, utáhne 2, levá 6, nezeš. Pravá 4, kope, levá 2+, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, táhlá, konec utáhne, levá 2+, dlouhá, táhlá, 150. Pravá 2+, nezeš, levá 5, klikaté, pravá 5, poloviční, 70, bacha, bacha, krátká, levá 4, drž se uvnitř, vynáší, ostrá brzda, pravá 2+, extra dlouhá, konec utáhne, 2, linie, levá 2, nezeš, klikaté, pravá 2+, levá 3, zavře, pravá 2+,
levá 3, nezeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, hodně dlouhá, konec utáhne, 70, levá 4, 60, levá 3, bacha, stop, pravá 3, nezeš, utáhne 2, zavře, značka na vnitřku, drž se vlevo, levá 2 plus, trochu zavře, pravá 3, stížená, venku pozor, levá 3, pravá 3 plus, utáhne 2 plus, levá 2, hodně dlouhá, utáhne, vynáší, pravá 3 plus, venku pozor, levá 5, dlouhá, 200, bacha, bacha, brzdí levou, hrboli přes, zpomal, levá 3 plus, vynáší, pravá 4, kope, levá 3 plus, 20 oči, ostrá brzda, pravá 2, zahákni, levá mírná, utáhne, venku pozor, krátká, levá 5, pravá 3, nezeš, trochu zavře, levá 5, krátká, levá 4, pravá 5, dlouhá, 60, levá 3 plus, dlouhá, 60, krátká, pravá 6, krátká, levá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 80, pravá 5, dlouhá, 50, ostrá brzda, levý vracák, utáhne, 70, pravá 3, trochu utáhne, 60, levá 2 plus, kope, vynáší, 120, pravá 4, nezeš, 70, opatrně, pravá 4, zavře, brzdí levou, levá 3, dlouhá, vynáší, 180, pravá 6, 100, bez plynu, krátká, levá 4, přijízdí, klikaté, pravá 5, přijízdí, krátká, levá 4, nezeš, brzdí přerušovaně, pravá 2, nezeš, levá 5, ostrá brzda, pravá 2, pravá 4, poloviční, 400, drž se vlevo, 100, retardér zleva, 300, ostrá brzda, stop, levá 3 plus, hodně zavře, utáhne 2 plus, 120, bacha, pravá kosa, 80, levá 5, dlouhá, 140, ostrá brzda, pravá 3, blouže na brzdě, utáhne 2 plus, bacha, bacha, levá 5, ostrá brzda, možná skočí, pravá 1, do kopce, levá 5 plus, přijízdí, klikaté, levá 2, přes horizont, pravá 2 plus, nezeš, přesně, stop, bacha, levá kosa, přes horizont, krátká, pravá 4 plus, levá 6, levá 6, 50, teď si dej hodně bacha, pravá 4, kope, přes horizont, brzdí levou, brzda, levá 5, ostrá brzda, váže, pravá 2 plus, levá 4, nezeš, pravá 6, 60, levá 3 plus, nezeš, zavře, 70, pravá 3 plus, dlouhá, utáhne, nezeš, malík na vnitřku, levá 3 plus, nezeš, utáhne 2 plus, vynáší, 100, krátká, pravá 3, nezeš, levá 5, malej skok, brzdí levou, levá 3 plus, nezeš, kope, pravá 4, na most, levá 4, nezeš, levá 3 plus, přes horizont, zavře, pravá 3, 60, levá 6, dlouhá, levá 4 plus, lehce řízdí, přes kopeček, brzdí levou, pravá 3, poloviční, 60, levá 3, přijízdí, pravá 3, utáhne přes horizont, vynáší, levá 5, pravá 4, levá 3, klikaté, krátká, pravá 3 plus, levá 3, trochu utáhne, levá 5 plus, dlouhá, 60, kope, brzdí levou, pravá 4, dlouhá, 80, levá 5 plus, dlouhá, 140, pravá 6, dlouhá, ostrá brzda, klikaté, levá 3, drž se uvnitř, pravá 3, levá 4, 60, pravá 6, trochu utáhne, 120, levá 6, dlouhá, ostrá brzda, odboč, pravá 1 plus, rozšíří, 120,
utáhne 3 plus 80, levá 3, dlouhá, drž se uvnitř, pravá 3, dlouhá, táhlá, levá 4, dlouhá, neřeš, trochu utáhne, 80, pravá 3 plus 80, krátká, levá 3 plus, klikaté, pravá 4, trochu zavře, krátká, levá 4 plus, pravá 3, neřeš, kope, levá 4, dlouhá, váže, pravá 3, rozšíří, vynáší, 180, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3, teď si dej hodně bacha, pravá 2 plus, vynáší, levá 3, hodně dlouhá, otevírá, 5 plus, teď si dej hodně bacha, pravá 4, neřeš, poloviční, utáhne, venku pozor, malej skok, šutr na vníž, váže, levá 4, neřeš, 100, pravá 4, zavře, levá 6, klikaté, 60, levá 6, 160, levá 6, bacha, ostrá brzda, pravá 2, táhlá, 60, levá 4, plot na vníž. Ne. Tak pěkně rozjetý to bylo. Krátká, levá 3 plus, neřeš, vynáší, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 5, 60, ostrá brzda, levá 2 plus, zavře, klikaté, pravá 4, trochu zavře, levá 3, řízní, zavře, váže, pravá 4, hodně dlouhá, otevírá, 120, levá 6, neřeš, trochu utáhne, 80, pravá 6, dlouhá, 100, levá 4, brzdí levou, neřeš, pravá 5, 150, bacha, drž se vlevo, 70, retarder zleva, 140, pravá 4, levá 3 plus, 100, pravá 3 plus, utáhne, levá 3 plus, dlouhá, 100, kope, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 70, pravá 5, kope, 150, levá 5, klikaté, levá 6, pravá 3, poloviční, otevírá, 140, pravá 4, 70, levá 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 3, neřeš, levá 3, přes kopeček, 50, pravá 3, a máme to za sebou. Tak to je škoda, tohle bylo tak strašně krásně rozjetý. A já to pokoním takhle těsně před cílem, no. No nevadí, hlavně že mě to nevyřadilo, to by mě mrzelo nejvíc. Pár vteřinek sem, pár vteřinek tam. To už nic tak extra asi jako nerozhodné, nebo jako rozhodné, ale furt je to lepší, než to pálit a nedojet vůbec. No, nakonec mě ten vykus mě předběh i pílko, no. Kdybych zrovna potřeboval předjet, no. Škoda. Tohle bude taky ve tmě, asi jo. Horší, tady je větší šero.
levá 3, utáhne, zavře. Pravá 3, nezeš, kope. Levá 6, utáhne, bacha, bacha, kope. Pravý vracák, 120. Levá 5, 80. Všechny já trefím. Levá 4, utáhne, kope. Pravá 3. Levá 4, zavře, kope. Pravá 6, stop. Brzda. Levý vracák, uvnitř pozor. Pravá 4, krátká, zavře. Levá 4, pravá 3, zavře, poloviční. Levá 3. Pravá 3. Bacha, levá 5, utáhne, drž se vlevo, ostrá brzda. Pravý vracák. Levá 6, stop. Pravá 3, zavře, levá 3. Pravá 4, krátká, levá 4, poloviční. Pravá 5. Bacha, bacha, ostrá brzda, přes horizont, levý vracák. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3. Pravá 4, rozšíří, poloviční, kope, bacha, bacha. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 160. Pravý vracák. Levá 4, pravá 4, levá 5, utáhne, drž se vlevo, pravá 5, utáhne, přes horizont, 70, levá 5, mínus, pravá 6, mínus, 180, levá 6, pravá 5, 200, levá 4, brzdí levou, dlouhá, 150, ostrá brzda, pravá 2, zavře, kope, přes horizont, nezeš, 70, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, levá 6, 60, pravá mírná, 80, levá mírná, 80, levá 5, kope, pravá 3, zavře, levá 4 plus, pravá 4, nezeš, levá jedna, vynáší. Pravá mírná, přes horizont, levá 5. Ostrá brzda, pravá jedna, kope, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře, venku pozor. Pravá 4, mínus. Uj. Krátká, pravá 4, levá 4. Pravá 4, zavře, levá 4, dlouhá, 160. Pravá 3, zavře, přes horizont, levá 4, pravá 4. Levá 4, zavře. Pravá 4. Ostrá brzda, pravý vracák, z kopce. Pravá 4. Bacha, bacha, levý vracák, z kopce, zavře, levá 3, utáhne, ostrá brzda. Pravý vracák, z kopce, levá 5. Pravá 3, nezeš, poloviční, levá 3. Bacha, bacha, klikaté, levá 2 plus, pravá 2 plus, nezeš, levá 3. Bacha, pravá 3, zavře, venku pozor, klikaté, stop. Pravá 4, nezeš, drž se vpravo, levá 4, lehce řízdí, pravá 3, ostrá brzda, přes horizont, levý vracák. Pravá 4. Levá 4, dlouhá. Levá 4, zavře, pravá 4, zavře, bacha, bacha, klikaté, levá 3. Pravá 3, levá 4, krátká, ostrá brzda. Pravá 1, zavře, levá 3.
levá jedna, utáhne, pravý vracák, utáhne. Pravá tři, levá tři, dlouhá, otevírá, 200. Levá tři, rozšíří, vynáší, 70. Levá tři, ostrá brzda, pravá jedna, neřeš, drž se vlevo, drž se vlevo. Přes horizont, pravá čtyři, zapře, levá čtyři, dvakrát ne, neřeš, pravá tři, zapře, ostrá brzda, pravá jedna, neřeš, levá pět, pravá tři, vynáší, bacha bacha, levý vracák, otevře, utáhne, pravá čtyři, zapře. Levá čtyři, lehce řízní, pravá pět, 120, bacha. Pravá tři, neřeš, levá čtyři, krátká, pravá tři, neřeš, zapře. Levá šest, 100. Pravá čtyři, dlouhá, mínus, brzda, pravá tři, vynáší, Čumilové. Levá čtyři, dlouhá. Levá tři, vynáší, 140. Levá 4 plus, do cíle. Pravá mírná. Cíl, dáme to ještě jednou. Uf, no tohle to je takhle nakonec hodně náročný. Tady jsem to radši jel hodně opatrně, protože ta tma mi dělala docela problém. Takže tady asi hodně postrácím. No. Kus, tyjo. 54 na mě. No nic, tak ještě jednu Valstagnu. Náročnou. A pak Power Stage iPad 3. To bude taky něco. A bude to za náma za chvilku. Hele, 3 hodinky už. No, on to tak vyjde na nějaký 3,5 hodinky. A pak půjdu celý mrtvej do iRacingu. Aha. Prčic. Pravá 3, 60. Takže jsem to nedobrzdil. Pravá 4, 150. Levý vracák, dlouhá, 100. Trošku rozhodil řízení teďko, no. To trošku cuká. Levá
pracák, 60. Pravá 3. Levá 2. Pravá 3, zúží. Váže, levá 4, 60. Levá 4, nezeš, horizont. Pravá 3, hodně dlouhá, utáhne, 60. Pravá 6, dlouhá, 40. Levá 4, krátká, 70. Levá 2, váže. Pravá 3, krátká, váže. Levá 2, váže. Pravá 1, plus, 40. Krátká, levá 4, 50. Pravá 3, mínus, utáhne, zúží. Levá 3, nezeš, otevírá, drž se vpravo. Levá 2, pravá 4, váže. Pravá 3, levá 3, dlouhá, utáhne, pravá 2, utáhne, levá 5, krátká, 40, levá 1, pravá 3, hodně krátká, váže, pravý vracák, levá 2, krátká, váže, pravá 3, utáhne, krátká, pravá 5, váže, levá 3, 60, levý vracák, pravá 2, utáhne, levá 3, horizont, krátká, 50, levá 2, plus, pravá 2, utáhne, levá 4, 80, levá 3, mínus, opatrně, pravá 3, mínus, utáhne, levá 3, 150, pravý vracák, krátká, levá 4, 120, pravá 1, ostrá, levá 1. Pravá 4, utáhne 3, 50. Krátká, levá 2, zúží, váže. Pravá 3, brzda, levá 4, utáhne vracák. Pravá 2. Váže, levá 2, krátká, váže. Pravá 4, 70. Levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, váže, pravá 1, zúží, levá 4, 60, pravá 6, utáhne, 60, brzda, pravý vracák, levá 6, dlouhá, 80, levá 1, zúží, krátká, pravá 2, váže, levý vracák, 60. Pravá 2, 120. Pravý vracák, 60. Pravá 5. Levá 3, zúží, krátká, brzda, levý vracák, 40. Pravá 3, 100. Pravá 4, 60. Levá 3, hodně krátká. Brzda, pravý vracák, 200. Levá 2, 50. Pravá 2, nezeš. Levá 3, 60. Pravá 3, 70. Levý vracák, 120. Levá 1, zúží, ostrá, váže. Pravá 3. Levá 2, 50. Pravá 2, 60. Levá 5, 50. Vlásenkou, 80, levá 2, váže, pravý vracák, pravá 3, mínus, utáhne, 100, pravá 5, dlouhá, utáhne, 100, brzda, levý vracák, 60, levá 4, 100,
levá 5, 50, levá 2, váže, pravá 3, utáhne vracák, levá 1. Pravá 2, krátká, 70. Levá 5, krátká, 70. Pravá 2, krátká, váže, pravá 5, 50. Levý vracák, 100. Levá 2, 150. Levá 3, ostrá, váže, pravá 2, váže, levá 1, utáhne. Pravá 3, utáhne. Levá 3, pravá 3, zúží, 70, brzda. Levá 1, utáhne, zúží, váže, pravá 1, levá 4, krátká. Váže, pravá 3, váže, levá 2, nezeš, pravá 2, zúží, levá 3, nezeš, krátká, brzda, pravý vracák, pravá 3, váže, levá 2, pravá 3, 60, levá 2, pravá 3, utáhne, zúží, levá 5, dlouhá, 50, pravá 3, krátká, váže, levá 1, utáhne, pravá 1, ostrá, 50. Levá 2, pravá 2, krátká, váže, levá 3, 70. Levý vracák, pravá 3, zúží. Krátká, levá 4, váže, pravá 3, 40, pravá 4, levá 2. Pravá 3, levá 3, brzda, pravý vracák, 50, klikaté, pravá 3, krátká, levá 5, dlouhá, utáhne, 80, brzda, levý vracák, 30, kope, pravá 5, most, levá 3, krátká, no už tam budem. Pravá 3, utáhne, 4, 80, pravá 3, utáhne, 60, levá 3, do cíle, cíl, To je úleva. Teda ten čtvrtý lék už jedu tak jako, abych to dojel, jako jo. Z posledních sil. Ještě, že máš to beranidlo na kapotě. Beranidlo, no to mě nenapadlo takhle to pojmenovat. Ale dobrý. Mně se to líbí. Tak, teď Power Stage a i Petri, no. Snad se mi z toho nezamotá hlava. Oh, tak, už jenom přijít tohleto, bude dobře. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, pravá 4, přijedni. Levá 5, pravá 3, nezeš, levá mírná. Pravá 4, trochu utáhne, levá 5. Pravá mírná, váže, brzda, levá 3, levá mírná. Pravá 5, přijízdí, levá 2, klame. Pravá 4. Pravá 2, rozšíří. Levá 2, konec utáhne, pravá 2, váže. Levá 2.
utáhne 4, drž se vlevo, skok. Uj. Tam něco je? Tak nic. Tak tady v poslední RZ-tě si musím zavolat pomoc. No. Ach jo. Pravá 4, levá 4, utáhne 3, pravá 2, hodně krátká. Levá 6, pravá 4, levá 5. Pravá 6, váže, brzda. Levá 2, dlouhá, váže. Levá 2, hodně krátká. Pravá 5, utáhne. Levá 6, váže, brzda. Levá 2, váže. Levá 1 plus, pravá 1 plus. Já už to nedávám. Pravá 4, klame, už nemám tu pozornost. Pravá 3, levá 4. Už ty reakce jsou pozdě. Opatrně. Pravá 2. Levá 5, bacha bacha, levá 3, nezeš, kámen, pravá 4. Levá 4, nezeš, levá mírná, váže, pravá 3, konec utáhne. Levá 5, dlouhá, pravá 5, dlouhá, ostrá brzda, váže, pravý vracák. Levá 5, dlouhá, pravá 5, dlouhá, levá mírná, levá mírná. Pravá 2, hodně krátká, levá mírná, bacha. Klikaté, pravá 3, levá 4. Levá 3, váže, ostrá brzda, levý vracák. Pravá mírná, levá 4, dlouhá. Pravá 4. Levá 6, dlouhá, pravá 6. Pravá 5. Opatrně, levá 4, přijízdí. Pravá 6. Pravá 4. Levá 5. Opatrně, zpomal, levá 3, váže. Pravá 2, váže. Levá 2, váže. Pravá 2, vynáší, váže. Levá 2, zúží. Pravá 6. Levá mírná, dlouhá, skok, drž se uprostřed. Skok, drž se vlevo. Skok, drž se vpravo. Levá mírná, dlouhá. Ostrá brzda, pravý vracák, 140. Pravá mírná, dlouhá. Levá 4, utáhne ostře. Pravá mírná, dlouhá, ostrá brzda, levý vracák, kope, pravá 3, otevírá, 200. O ty kráso. Levá 2, váže, levá 4. Ostrá brzda, pravý vracák.
levá 3 utáhne ostře, plot na výš, levá 5 dlouhá, levá 4 nezeš, opatrně, levá 3, pravá 4, pravá mírná, opatrně, levá 4, opatrně, levá 5, pravá 3, konec utáhne, pravá mírná, pravá 4, ostrá brzda, levá 4, váže, pravá 2, levá 6, dlouhá, 180, zpomal, brzda, pravá 2, levá 2, pravá 1, levá 2, dlouhá, brzda, váže, pravá 1, pravá 4, pravá 5, levá 6, nezeš, dlouhá, pravá mírná, dlouhá, bacha, bacha, levá 5, pravá 4, ostrá brzda, pravý vracák, váže, brzda, levý vracák, levá mírná, ostrá brzda, pravý vracák, levá 5, pravá 4, kope, levá 5, levá 3, dlouhá, 140, levá mírná, pravá 5, řízí, opatrně, teď si dej hodně bacha, pravá 3, váže, levá 2, levý vracák, levá mírná, dlouhá, 140, pravá 3, hodně utáhne, pravá 3, hodně krátká, levá mírná, pravá mírná, pravá 5, pravá mírná, dlouhá, ostrá brzda, pravý vracák, dlouhá, pravá 6, ostrá brzda, levá 2, utáhne vracák, pravá 6, levá 5, dlouhá, levá 5, váže, brzda, pravý vracák, levá 5, konec pro brzdi, pravá 1, ostrá brzda, levý vracák, váže, levá 2, pravá mírná, levá 6, pravá 5, utahuje kurva dlouze. Kurva dlouze, jo. Levá 5. Ale asi tak dlouze to nebylo. Pravá 4, váže, brzda, levý vracák. Levá 5. Pravá 3. Levá mírná. Pravá 5. Pravá mírná. Levá 3, zúží, nezeš. Pravá 6. Pravá 5, ostrá brzda. Pravý vracák, zúží. Levá 5, dlouhá. Levá mírná, pravá 6, nezeš, kámen, pravá 6. Levá 4, pravá 6,
vracák zúží. Pravá mírná. Levá 4, nezeš, vynáší. Levá 5, 140. Pravá 5. Pravá mírná, 200. Levá mírná. Levá 6, přijízdy, ostrá brzda. Pravý vracák, zúží. Levá 6, pravá 5. Levá mírná, pravá 6. Levá 5. Pravá mírná, hodně řízí, ostrá brzda. Levý vracák, zúží. Levá mírná. Pravá mírná. Levá mírná, váže, ostrá brzda, pravý vracák, zúží, 200. Ostrá brzda, levý vracák, zúží. Pravá mírná. Levá mírná, pravá mírná, pravá 6, levá 6, brzdí levou, dlouhá, levá 6, váže, ostrá brzda, pravý vracák, zúží, víc vlevo. Pravá mírná. Pravá 6. Pravá mírná, váže, ostrá brzda, levý vracák, zúží, 140. Ostrá brzda, kope, pět, pravý vracák, zúží. Mírná, levá mírná, do cíle. Levá 6, nezeš. Cíl, je to tam. Wow. No, je to tam. Škoda, škoda to tý pomoci diváku jedný, ale jsme v cíli. V cíli bez SRK. Nádhera. Doufám, že nesmažeš Twitch. A neudejdeš z té Discordu. No, nevyhrál jsem, mažu Twitch. To nejde takhle. No jo, dobrý. Ale nakonec jsem toho pílka ještě to předehnal. On to tady hodně zkazil na tom iPetri. No. Vykus teda v tom posledním legu mi strašně odskočil, já jsem to jel už tak nějak jakože jsem to chtěl fakt dojet, už jsem v tom posledním legu jako moc neměl jakože mozkovou kapacitu, už to bylo takový na morál. No a teďko na iRacing, no, rychle něco do sebe dostat, tady jdeme na iRacing, ale to už bez streamu, protože to bych za prvý mi to pořádně nefunguje, za druhý už bych to asi dneska nedal. Tak jo. Tak já vám děkuju, že jste si dívali dneska. Jsme úspěšně v cíli teda TTR roundu 3. Rally 3 šampionátu. Myslím si, že to bylo celkem fajn. Hlavně ta první půlka teda se mi, řekl bych, na moje poměry hodně povedla. No a uvidíme. Nějaký bodíky z toho padnou určitě. A budu se těšit, jak zajedete vy další. A vidíme se zas někdy třeba příští týden.
Já vás někam posunu. Ty pak už nám třeba to TTR nevysílá. Asi ne, ty budou až 19.15. Se podíváme, kdo tady vysílá, třeba RBRko. Všichni jsou teď na Central European Rally. Tak 3,5 hodiny nám to trvalo dojet to. Sakra. Ještě, že je to jenom jednou za sezónu. Bejt to takhle každých 14 dní, tak to nevím, jak bych to dával. Streamuje někdo RBRko. Třeba tady. Tak jo, mějte se krásně, já se pro dnešek loučím, přejte mi štěstí ještě v iRacingu večer, i když bez streamu. A zase někdy, čau.